i organizační jednotky, což asi třeba na moudu mohlové tvoří. Už tam je zážka, jestli já vás, tady na vás valím, ale možná něco odpovídám špatně, mě budu zmínit. Po tom, co jsme si zvolili, co je hlavně nastaveno, tady si můžeme zvolit politiky, buď můžeme říct ta volba nahoře, která je teda rozhodná, vy asi vidíte to špatně, že můžete vytvořit politiku a teď pro každou organizační jednotku, jestli tam můžete pro hodnotovou organizační, pro IT, pro HR, nebo můžete dělat jenom pro jednotlivé lidi jak skupiny, nebo přidělat pro home server, nebo editovat existující politiku, anebo je tady nastaveno já, zaobírat, budeme řešit později. Tady je sumarizace toho, co jsme si zvolili. V této fázi už si ten ID-vod certifikuje, nebo necertifikuje, cross-certifikuje, jak úplně přesně vám to ukážu, jednotlivá IDčka k tomu svému ID-vod IDčku. Takže tady on se vás vždycky zeptá, tady heslo k tomu certifikátu, k tomu druhému, třetímu, prostě k tomu organizačních jednotek jste zvolili, to se vás zeptá, tolik bude ID-ček. Zase zesumarizuje a máme hotovo. Teď já vám to potom ukážu přímo, ale tady už vidíte v administrační klientovi záložku ID-Vault, certifikáty, já jsem na záložce ID-Vault, vedle je označen potřebný dokument, tam je jenom vlastně, kde je jeho cesta, ID-Vault name, kde je důležité pro politiku, jak se jmenuje, ale hlavně, kde je ta databáze tvořena, tak tam ji můžete otevřít a jako administrátor, který jste byl s tím svázán, což tím, můžete do toho obsahu koukat, dívat se a schovat na různé aktivity. Dále tady je označeno, že můžete vidět databázi jako MSP a vedle napravo je označeno jednotlivé tagička a vazba v certifikátech. Když se zastavil možná, že to je opravdu cross-certifikace. Tady je pro resetování hesla, přidělení osoby a tady je to IDčko cross-certifikovaný se SUTOLem nebo s HR organizací nebo s IT. Teď potřebujeme, jestli jsme nezaškrtli tam na začátku, jak tam byla taková ta volba, že nám to vytvoří politiky nebo že skupiny a tak dál. Já jsem tam zatrh polku, že vynik vytvář politiky, tak tady si musím vytvořit sám. Takže zase tam jenom jsem píšu, že assign vault je vault, který jsem si nastavil na začátku. Pod tím je otázka, jestli známe nebo neznáme heslo, které nebo zpráva, která se objevuje uživateli, když si zapomněl heslo. Když máte přihlašovací dialog, pod tím je takový zelený křížek, zbalíte si ho, zapomněl jste heslo, jo? A to je ta otázka, kterou tam dáváte. Pod tím, jestli můžeme resetovat heslo, jestli pod tímhle tou volbou je právě to, že se to může používat i pro iNodes a pro Blackberry. A na konci to končí, jestli si budou IDčka automaticky downloadovat a počet downloadů za den. No, jestli bude 1, 2, 10. Dál už to asi znáte, že tu politiku, kterou jsem si vytvořil, budu pasovat na jednotlivé organizační jednotky na organizační politiku a pak to dát do jednoho dokumentu, aby se to fungovalo. No a teď jak teda uživatelé nebo ty IDčka se dostanou do Trezoru. A ukážeme si registraci účtu. V registraci účtu už se automaticky předvolí, že se dává do ID-Vaultu, do Trezoru. Můžete zvolit, podotýkám, že můžete, není to už povinné, dávat ho do adresní knihy, jak jste byli zvyklí. Ukážeme si záběrový konfiguraci klienta, prvotní instalaci. Když jste si stahovali vždycky z adresní knihy ID-čko, tak už nemusíte z adresní knihy, ale stahujete si z ID-Vaultu. Automatický upload klienta, to je takové to pro ty existující uživatele. Já jsem možná ještě neřekl, a teď si dovolím trošku přeskočit, že tahle politika funguje spolu i s password recovery, jak jsem zmiňoval na začátku. Obě politiky fungují na jednom serveru, ale pro jedno IDčko může fungovat jenom jedna nebo druhá politika, musíte si vybrat.
když máte nastaveno pro certifikace, ten, jak tady bylo IT, lomeno SUTOL, kdybych tam měl, že je to ID, které používá Passport Recovery, musím ho z toho vyjmout, musím ty administrátory Passport Recovery z toho vymazat a můžu to ID použít do ID load. Ano? Když teda se vrátím, že je nastaveno, nebo politiku můžu určit, která IDčka se budou uploadovat, takže automaticky se uploadují buď každý teda 8 hodin. První použití je při náhodném intervalu, to je z důvodu toho, aby když tam v ráno přijdou lidi do práce, tak aby se to zahledila a nelehlo to, tak právě to první kontrola je náhodným intervalu. Vynutit to lze teda přepnutím IDčka na něco jiného, nebo jenom zkusit jakože switch ID, ono se to hned vynutí a uloží se to do Trezoru. V případě vypnutí zapnutí jako restart z toho klienta, tak se to v 5 minutách uloží také. Tak už se koukneme do Trezoru, to je opravdu 10 databáze, kde se objevují jednotlivé záznamy. Tohle je dokument, kde teda vidíte tu modifikace, nebo kde to tam bylo uložený. Můžete nastavovat a nastavuje se to buď v politikou nebo v adresní knize počet povolených downloadů pro uživatele a pak to vlastní IDčko. Ještě se budeme povídat, ale to IDčko je tam šifrováno, nelze ho vzít a použít rovnou. Musí se na to použít mechanismus Trezoru. Bude vás zajímat asi resetování SL, to už jsem teda stále v adminu klientovi, ale už jsem v pohledu people, uživatele, postavím se na toho uživatele, kterého chci obnovovat a v pravé záložce už to jiné volby, než byly před chvílí a ty se týkají toho záznamu, toho uživatele, toho IDčka, kdy ho můžu resetovat to heslo, můžu to IDčko obnovit, to je právě při té ztrátě, nebo když se s tím IDčkem stane něco ošklivého. Můžu nastavit počet downloadů, ten záznam adresní knize, a můžu změnit ty lidi, kteří spravují IDčka. To je ta poslední volba, že už tam nebude administrátor, ale bude to Maruška Novotná, která dělá pro IT. Když jsem si takhle zvolil, že jsem si vybral Janu Zelenou, dám reset password, tak se mi objeví ten dialog, který vidíte. A pod tím je, že jestli budu notifikovat přímo tu osobu, že došlo ke změně nebo jeho manažera, pak musím vypsat e-mailovou adresu. A nový heslo, a ono se mu to obnoví a novým heslem se přihlásí. Nebo můžete aplikovat pomocí aplikace, že ve verzi 8.5 jsou i nové funkce a vzorce do tu skriptu, můžete napsat aplikaci, tady je vzorová aplikace, podotýkám asi, že vzorová, není to úplně to, co by mělo být do provozu. Můžete ji použít, můžete si to vyzkoušet, je to aplikace, která má webové rozhraní, takže spoléhá na to, že je uživatel ověřen jiným mechanismem než IDčkem, je ověřen jménem a heslem, vstoupí do toho dialogu, zadá si nové heslo k IDčku, to se zpropaguje a už do pustního klienta může zase fungovat pod novým heslem. To je ta varianta, o které jsem říkal, že si uživatel sám sobě vymění heslo. Pro export toho IDčka, co jste tam viděli, tu přílohu, nemohu použít, jak jsem říkal, že byste to jenom vykopírovali a uložili si na disk, ale musíte použít tu volbu, která tam byla na levé straně, Export ID z Trezoru. Musíte mít roli auditor. Tady je trošku, možná zarazím, jak jsem tam byl jako zvolený jako administrátor. Můžu si s tím zákonem dělat, co chci, když chci extraktovat IDčko a nemám tu roli auditora. Tak on mě to provede celým tím dialogem, že prostě řeknu, zvolím, že mu měním heslo, chci informovat manažera a teda. Ale na závěr mu řekl, tak a nemáš na to práva a konec. Takže si mít ten auditor, kdy teda vykopíruje IDčko a vloží to nový heslo. Budeme mluvit o bezpečnosti, že teda IDčka jsou chráněna heslem, že jsou šifrována. Tady jsou k tomu, že ještě doporučení, já jsem ho neaplikoval,
že ten server, nebo většina serverů, má server ID, jako server ID je bez hesla, což aby když padne, restartuje server, to se napěhlo. Doporučení je, aby zrovna tenhle server, který obsahuje ID databázi, byl krytý i tím heslem, protože je poměrně jednoduchý vzít si to IDčko, udělat si jiný a prostě podvrhnout takovou identitu na ten ID fakt a ten rezum si vzít a pracovat s ním, jako kdyby byl můj prostě obejít tu politiku ze spoda. Znovu se opakuju s tím, že IDčko vložená v trezoru nelze použít, restart podvržení osoby a transakce mezi klientem a volbem je slušitelání. Tady jsou nějaké nocejné parametry, budou se vám hodit pro trasování. Ta varianta nebo volba Secure Disable Auditor, asi pátá moc hora, je o tom, že třeba chci, aby mi někdy někdo vybíral IDčka z Trezoru, z nějakého důvodu, tak tohle volbou to můžu zakázat a nikdo se k tomu nedostane. Další už uvidíte v dokumentaci, přečítat to tu je asi zbytečné. Já se znovu zeptám, ujíždím moc rychle, anebo by vás toho něco zajímalo? Máte k tomu nějaké dotazy, všechno je jasné? Logování je určitě při nasazení hodně důležité, že normálně BlockNSF je sekce security a tam uvidíte jednotlivé operace, které se s tím trezorem dělí. Myslím si, že je docela hodně pobrány. Takže já bych vám ukázal to naživo, já si k tomu teda asi sednu. Takže tady máme toho administrátora, administračního klienta. Menu konfigurace, je tady ten ID Vault, jinak tady bych vytvářel další nový. Ale když si vzhledu do ID Vault, do toho záznamu, tak se mi objeví Vault Manage, Delete, nebo Reset Password Authority. A když chci manažovat to, co už jsem si tady nastavil a tím dialogem úvodním wizardem udělal, tak projdu znova a můžu si tady už zvolit nějakou změnu. Když žádnou změnu neudělám, tak se mě ten wizard zeptá, jestli opravdu vážně nechci dělat změnu a pokračujeme dál, protože nechci dělat žádnou změnu a pokračujeme. No, že chci, neměním jiný mod, můžu měnit název, prostě pokračuju, ale jestli teda opravdu chci bez změny a tak dál, se zbytečně tím procházet. Jak jsme si ukazovali certifikáty, že no, certifikát je teda jasný, ale tady už je to opravdu, že je to už certifikát, tady je, že je to password reset, PR, tak dále, tady je administrátor nebo support, je ta osoba, která může restaurovat ty IDčka, a stejně tak tady je vlastně organizace SUTOL, že je trustovaná s organizací nebo s ID World. Stejně tak lidí, když mám zatím toho administrátora, můžu měnit heslo, tak administrátora to asi bylo šťastné, nastavit tyhle ty volby. Když budu registrovat, vytvářet novou osobu, tak už tady je zapnutí, nemůžu s tím nic dělat, ID Vault databáze, kam se to ukládá, když vás si uložím. Pardon? Si zvolil, dám mu nějaké heslo, v politikách si musím zvolit, teda jestli to složíte nebo ne, to všechno znáte. ID info. Tady je právě, jestli budu chtít do adresní knihy, nebo nebudu, protože já nechci do adresní knihy. Tak jo, už to registruji. Já si vlezu do vlezu. Chtěl jsem říct, že si vlezu do klienta, ale
tuhle chvíli ne, že se nám chce ukázat zatím trezor a loh, kde se postupně plní, co se vlastně dělo s ID Vaultem, takže až to vytvoří jeho metafile, tak budeme pokračovat. Jak jsem říkal, i v těch volbách, jak můžete pověťovat, tak bylo o tom, že můžete přidat víc, jako na více serverů, ono se to repliku synchronizuje a uživatel se už potom najde, kterému serveru se to má připojit. Přesně tak. Ne, uživatel se nejde a je to stejně jako u klastru. Ten klient má u sebe záznam, kam se má šahat a když ten server není dostupný, tak si najde jiný bol server a tam si stáhne jedničku. Taky máte, já nevím, jak se jmenuje přesně ten konfigurační záznam pro klastr, že máte nějaký soubor, něco, nebo já nevím, a tam jsou jednotlivé servery, tak to samé je pro ID Vault. Taky tam má soubor, tam jsou jednotlivé bol servery, a on jde nejdřív na home server, když ho tam nenajde, když je funkční, tak jde na klastrový s home serverem, když ho nenajde, tak jde pro toho souboru a ten další. Tak, co je dále? Takže já teď tady na adresní knihy, že mám teda opravdu takovou máčku, nemá žádný IDčko. V ID Vault, nebo blok do server, je tady, že byl vytvořený ID Vault pro Petru Domáčku a v Trezoru, to je to, co jsme si ukazovali na obrázku, je, že Petra Domáčka tady má IDčko, vytvořeno tehdy a tehdy a má neomezený počet uploadů. Ještě je tu takové zajímavé tlačítko pro administrátory, označení IDčka jako aktivní. Když vám někdo rychle odejde z organizace, tak ho dáváte do skupiny Accessdenied a podobný, stačí i zaškrtnout, že je IDčko reaktivní a nepřihlásí se. Tak, ať už se pustím, moment. Já jsem si tady jenom přepnul konzoli, abych mohl druhého nocového klienta, který je zatím nastaven, takže ono to možná zase bude chviličku trvat. No, že to se skonfiguruje a stáhne si to IDčko z ID Vaultu. Pak se nám na to chtěl ukázat zapomenutý heslo a způsob, když se poškodí IDčko, že nemusíte dělat vůbec nic, on si ho stáhne sám. Tím, že si toho stáhne sám, obchází mechanismus, jak jsem říkal o tom, že se IDčka zdávaly na sdílený disk, když sdílený disk nebo prostě ten server, na kterém jsou umožená IDčka funguje, tak IDčka taky nefungovaly a uživatelé se nemohli přihlásit, protože se k IDčku nedostali, takže tohle je řešení pro to, proč nemít na sdílených diskách IDčka, a se automaticky se to stahuje. No, ano. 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 Přesně tak. Takže... No, takže teď jsem mu napsal o identifikaci stejnou, jako jste byli zvyklí, když si to stahoval z adresní knihy. Teď už jsem mu dal jméno a heslo,
a on si stahuje EIčko z Trezoru. O čem jsem ještě nemluvil, co jsem pozapomněl, jako administrátor, který vytvářel ten Trezor, ukázat vám právě to ID od IDčko, který se ukládá administrátorovi na lokální stanici. To IDčko by bylo také dobré ziskovat. Zase v adresáři IDček, jak jste zvyklí, ale vytvoří se adresář volt. Do ní se uloží ID Vault ID a to je to IDčko, které je certifikováno na použití jednotlivých certifikátů a to mohli použít ten Trezor. Takže tohle IDčko je dobré se taky schovat. Takže já se vrátím ke klientovi. Teď už se normálně jak jste zvyklí nastaví. Tady on ještě říkal, že refreshuje heslo s ID Vaultem. A zase znovu, když budete trasovat a rozcházet si to, tak v blogu uvidíte informaci, že jo, uživatel Pepa Vomáčka si to stáhnul z adresy XY a používá to ID-čko. Nefunguje to s čipovými kartami a ještě jedna tam byla vlastnost. Karty. Já si k tomu dostanu, já myslím, že to tam později mám, ale když podají karty nefunguje. Tak já zatím to, až se mi to nastaví, popojím asi dál. Já se k tomu potom vrátím, ale nechtěl jsem tu s váma čekat na to, až se mi nastaví klient. Budeme se bavit o shared loginu, o tom, že to, aby uživatelé nezapomínali hesla, o tom, že používají jednotné přihlášení do Windows. Nefunguje to už, jako to fungovalo jednotné přihlášení, takový to Lotus Super Sign-on, kdy je tam nějaký servis, kdy předávám ten string vlastně z toho přihlášení do Windows, do Lotusu. Tady je to o tom, že vy si jednou nastavíte tu vazbu touci a operační systém a už to funguje, takže už nemusí být stejné heslo do Windows a do Lotusu, prostě už je to samo o sobě, ale funguje to jenom na Windows, na Linuxu, na macOS a nefunguje. Tím, jak se udělá změna, tak už to heslo může zapomenout. To, že administrátor potom tu problematiku řeší, asi zřejmé. Nevím, jestli tam mám ještě dále o tom poznamenáno, že jestli má někdo zapnutou synchronizaci IDčkovýho hesla s HTTP passwordem, tak se to už logicky nesynchronizuje a musí si upravovat to heslo v tom HTTP passwordu. Už si to manažuje sám, jde si po svou vlastní cestou. Není podporováno teda na jiných systémech než Microsoft Windows. Taková ta instalace Lotus klienta na USB klíč taky není podporována. Do prostředí Citrixu také ne. A IDčka chráněná smart kartou, to je to, co jste se ptal. Stejně tak multiple password platí i pro ID Vault a s multiple passwordem je taky problém. Když si zapnete shared login, tak už všechno, co se týká hesel, to znamená kontroly hesel, kontroly toho, jak si to často mění uživatel a všechno, co je v politikách, jsou sice furt nastavené jsou, ale neaplikují se. Prostě je server, že si musím zpravovat internetové heslo, jsem mluvil, že můžu používat jednotné přihlášení na více počítačích, to můžu. O čem jsem nemluvil a asi ani není napsáno,
tahle volba nepodporuje, když instalujete nového klienta, zeptá se vás to, jestli chcete instalovat shared login, ten původní starý, a vy řeknete, že ano, tak v tu chvíli už nenainstalujete tu funkcionalitu. Musíte říct, že ne, že chcete instalovat shared login, tu službu, ten servis, a pak vám to nefunguje. Je to v rozporu se SQL, a musíte říct, že to nechcete. Zase poslední dvě volby nebo poslední dvě hesla, která jsou tady napsána, se týkají jak automatického přihlašování, tak i ID Vaultu, že všechny změny, jména, přejmenování, certifikáty se automaticky potvrzují. Ještě mě napadla jedna varianta, ještě jedna věc, která to taky asi není napsána, že když aplikujete tenhle ten způsob shared loginu, tak heslo k IDčku už není důležité, takže obnova toho certifikátu nebo toho IDčka je jiná než v případě ID Vault. Můžete fungovat všechny mechaniky, jak jsme si říkali před chviličkou, ale IDčko, které bylo zapnuté pro shared login, už nemůžete použít samostatně. Musíte mu říct, že disabluju ho pro shared login a pak ho můžu použít samostatně bez jednotného přihlášení. Nevím, jestli jsem to řekl srozumitelně. Prostě buď se mi to autentifikuje pomocí Windows a funguje to spolu, a když si to IDčko vezmu, přenesu si ho na jiný počítač, který nemá tuhle volbu zapnutou, tak to fungovat nebude. A obráceně, když mám samostatný IDčko a přenesu si ho na klienta, který má zapnutou volbu, automaticky přihlašování tohle taky volba nebude. Prostě musím to zapnout politiku a to funguje. Já se vrátím k té zařadce tady, jestli to už možná vyhrálo. Možná ještě k tomu shared loginu. Když zapomenete heslo, nebo máte podezření, že vám to IDčko někdo sebral a potřebujete takovou tu operaci, že potřebujete změnit heslo, potřebujete změnit veřejný klíč, vyměnit to celé tak s automatickou shared login, to neuděláte, musíte odpojit to z toho shared loginu, zase pomocí politiky, změnit si to heslo, změnit si veřejný klíč a zase znova ho zapnout tou politikou do shared loginu, aby to fungovalo. Když je tam zapnuté to přihlášení, tak to nejde udělat. Takže já jsem se tady šťastně přihlásil, teď teda zkusím zapomenout, nebo ještě ne, tady dřív. Teď si to hodím chvíličko. Zapomněl heslo, tak já mu tady dám, že chci setovat heslo.
Tady je právě ta volba, jestli budeme komunikovat s ním nebo s manažerem. Můžeme dát i na hodné heslo, nevím, co to tady je. Dneska by může chce vysvětovat heslo, co je jiného, to bylo zpočítat. Se startovám. Nahlásím tak, tady. Mělo by to proběhnout, tak by vždycky proběhlo s tím, že by to pořád bylo na tom, že užila to změnil heslo a tady bylo tady nové. Určitě to nefunguje, tady to nefunguje. Nezkoušel jsem a neověřil jsem si to, že přejmenuju to na Windows,
jak se to projeví tady, jo, včetně toho profilu a všeho, to opravdu netuším. Thank you.
Mezi tím, co jsme si to povídali, jak jsem to přihlásil. SharePlugin se dá zapínat politiku, ale kolega se ptá, že když má takový plán. SharePlugin se dá, to je to, co jsem povídal, že když máte pozvláknutý a jíčko chcete ho změnit, tak SharePlugin zapnete nebo vyberete. To jo, ale tu instalaci, tu prostě politiku neobejdu, když jsem to starý, to noc si nasájel. To prostě musím odinstalovat tu politiku, nedám pryč. Jo, tak já se omlouvám za tu převáděčku, říkám na webu vám ukážu nebo napíšu, co tam byl za problém, jestli to byla klávesnice nebo něco jiného. U klienta mi to funguje, na přípravu mi to fungovalo, bohužel. Si to přihlašovalo Windowsama, ale když tam má IDčko, tak to nefunguje, když ho tam má, tak aby se mu to přihlásil. No, tak to neobejdeme. To tady můžete taky, s tím, že když jste nový klient, nový uživatel, řeknete, že chcete se přihlašovat, musíte mít ale svoje data, čistou konfiguraci. Tak řeknete, že já jsem radím. Já rozumím, co vy říkáte, že si připnu ajíčko, chápu. Tady ajíčko, tady říkám, já jsem ta osoba s tímhle heslem a ajíčko se mi stáhne. Když nemám tu možnost to říct, tak to nenastane, tam hol to nejde. Asi mělo, ale ono to bude fungovat sice správně, když tam ta fleška je, ale když dáte pryč, on řekne, no nic tam nemám, tak si nahraju to nový CD voltu a půjdu dál, takže to bych vám obešel tu politiku, to není správně. Buď nebudu používat, jak říkáte, ID volt, nebo zruším to jednotné přihlášení, jako tady se opíráme o politiku Microsoftu přihlášení. Když mu nevěřím, tak prostě nejde. To musím se udělat jedno nebo druhé. Já chápu to, co jste vymysleli. To jsou dotyčka, že k tomu může věřit, protože tam to přihlášení je dost dobrý, ale Microsoftu ne. Jasně. No tak to už je single sign, no, ten SharePlugin. Jako bez toho to funguje, bez toho to funguje bezpečně, ale musí tam užívat. Jasně. Ano.
Ano. Budete na ně aplikovat politiku a můžete po jednotlivých uživatelech po skupinách, po organizačních jednotkách. Jo. Když jsi zkoušel na 8500 a byl problém s uložením IDčka nově registrovaného uživatele, který byl certifikovaný certifikační autoritou? Certifikační autoritu to podporuje, dokonce všechny certifikáty, všechno, co jste měl udělaný certifikační autoritu, tak vám to automaticky naleje do IDčka, podporuje to certifikační autoritu bez problémů. Já když jsem si to na vás tady představoval, tak jsem měl všechno certifikační autoritu rozchozenou. Ukazoval jsem si to, říkal jsem si, jo, to je tam zadek další neznámou, budu bez toho, ale funguje. Takže já musím pustit kolegu, tak děkuji za pozornost.